Podvečer, vážené dámy, vážení páni, odznela skladba Feeling v podaní kurátora výstavy Czech Press Photo doktora Mariana Pauera a preto mi dovolte čo najsrdečnejšie medzi nami privítať jeho excelenciu, veľvyslanca Českej republiky pána doktora Jakuba Karfíka, rektora Paneurópskej vysokej školy pána profesora Jána Sváka, zástupcov Ministerstva kultúry Slovenskej republiky a ako hovoria Američania, last but not least, teda posledného, ale nie menej dôležitého, dekana fakulty masmédií Paneurópskej vysokej školy, pána docenta Samuela Brečku. No a samozrejme všetkých vás, ktorí ste prijali už po štvrtýkrát naše pozvanie. Koncom minulého roka sa uskutočnil 17. ročník prestížnej súťaže Czech Press Photo pre fotoreportérov žijúcich v Slovenskej a Českej republike. Do súťaže sa prihlásilo 288 profesionálnych fotografov s 3744 súťažnými snímkami. Po mimoriadnom úspechu výstavy v Prahe, kde naozaj trhala všetky divácke rekordy, sa jej prvá zahraničná repríza uskutočňuje práve na Slovensku, tu v Bratislave, vďaka spolupráci s veľvyslanectvom Českej republiky. A preto mi teraz dovolte o príhovor požiadať jeho excelenciu pána veľvyslanca doktora Jakuba Karfíka. Ďakujem vám, ďakujem velice. Ja sa ve své řeči omezím jenom na několik slov. Především jsem rád, že i tohoto roku se mohu účastnit zahájení tentokrát 17. ročníku výstavy Czech Press Photo, výstavy českých a slovenských fotografů, která, jak jsme již slyšeli, si nalezla své místo a přitahuje rok od roku více návštěvníků. Na této výstavě se podílí zde na Slovensku Panevropská vysoká škola a patří se poděkovat všem, kdo se o tuto výstavu zasloužili, jak kurátorovi výstavy, tak představitelům Panevropské vysoké školy, panu rektorovi, profesoru Svákovi, panu děkanovi Samuele Břečkovi a pan Marián Pauer je dobrou duší této události. Především bych však chtěl poděkovat vám, kteří jste přišli, i vám, kteří teprve na tuto výstavu přijdete.
Svědčí o tom vaše účast, že novinářská fotografie má nadále své místo v našem světě, možná místo stále významnější, možná místo o to významnější, oč mluvené a psané slovo je jaksi někdy na pokraji, nebo nikoliv ve své nejlepší stylistické a gramatické formě. Děkuji vám, dámy a pánové, že jste přišli a jsem rád, že jsem tu dnes s vámi. Děkuji.